to si vyfotím. Horké letní dny nejsou to ideální pro dravců z velké pětky. A tak jsem se vydal do hor za mým milovaným stroji. Krásně vyskočil to na ten stůl. Vycházek jsem nachodil přes 30 km. A byl jsem podmíněn úlovky těchto nádherných, žlutavých, zlatavých pstruhů potočků. Pstruhy jsem chytal na příblač s mými oblíbenými nástrojmi Braulus. Video z první výpravy za pstruhy dám na kanál tuto neděli 27. srpna. Pokud kanál odebíráš, dej si odběr, ať toto video nezmeškáš. Petru zdar a kolik dám mordy. Parádní ryba. Krásná ryba. No, už je pěkná ryba.